Čau, já vás vítám u dalších motorových vylomenin a v tomhle díle se opět budeme věnovat staré dobré Felicii od mojeho bráchy. Já už jsem tady tomu autu věnoval, myslím, 3 díly, když počítám i ten cinematic shot s tou divnou portugalskou hudbou, který asi nikdo z vás neviděl. Nicméně, tady ten díl nazvu asi Příprava Felicie na velkou cestu, protože následovat bude takový speciální vlog, který plánuju uskutečnit a teprve v tom vlogu vám řeknu, kam ta velká cesta bude a kam až s tou Felicií plánuju dojet. No, každopádně, tohle to bude klasicky montérský díl, kde se budeme věnovat klasickým problémům s Felicií. Pokusíme se zrepasovat alternátor, to jsem nikdy nedělal, ale myslím si, že to není až tak složitý proces. Potom chci vyměnit palivové trubky, což je podle mě docela dost složitý proces. Taky jsem to nikdy nedělal a mám z toho trochu obavy, tak ani nevím, jestli to budu natáčet. A pak takovou klasiku, vyměnit brzdovou kapalinu a taky chci vyměnit svíčky. Prostě dostat to auto do úplně top stavu, ať nemusí mít obavu, že by tu cestu Felicie nezvládla. Jdeme na to. Máme venku alternátor. To pro mě bylo teda docela nepříjemné překvapení, protože já už jsem sundoval alternátor z pár aut a vždycky jsem loboval, jak u Felicie je jednoduché tam všechno opravit, že tam prostě kolem motoru je hromada místa. No a tady až tak moc místa není kolem toho alternátoru a tady se dostat zezadu k těm šroubům, protože všechny jsou zajištěné vlastně matičkou, žádný není zašroubovaný přímo třeba v tom hliníku. Tak to byl docela boj, ale nevadí, alternátor máme venku a teď co s tím budeme provádět? Já tady mám nový diodový mustek, který tam připájím, pak tady mám nový regulátor napětí a nová ložiska. Takže celý alternátor teď rozeberem a tohle všechno tam vyměníme. Proč nýty? Jak nýty? Kluci, to jsou nápady toto. Zdáme to tam drží nějak dobře. Ok, už chápu, proč lidi preferují ty čínské alternátory a proč se prodávají víc než ty repasované. No, protože tady je prostě spoustu kravin na tom. Tady čeští asi inženýři, ne, to dělají Němci určitě takovou blbost. Francouzské ložiska. No to je úplná evropská symfonie, ta Felicie. No, tak tady někdo vrazil nýty, které drží na místě ten rotor vlastně pomocí tady toho plíšku pod ložiskem. No šílenost. Proč? No ty nýty samozřejmě, jak se na to tlačil tím stahovákem, absolutně jsem netušil, že tady tohle to jsou nýty, když hlavičky tu jsou vidět. No tak praskly. Takže, co se dá dělat? Já pak nějak vyrovnám, vyklepu tady ten plíšek, který jsem tak ohnul a znova to zanýtuju.
jsem se zrovna chystal na ten alternátor namontovat nový regulátor napětí a zjistil jsem, že ten nový regulátor, co jsem koupil, a myslel jsem si, že to je originální díl, tak má na sebe dva dráty, zatímco ten původní má jenom jeden drát. Já jsem teda volal do těch autodílů, kde jsem to koupil, nebudu je jmenovat, protože mě dost naštvali. A pán mi absolutně nebyl schopný po telefonu vysvětlit, jaký je mezi nimi rozdíl. Já jsem se domníval třeba, jestli není tenhle na ten silnější alternátor na ten 90 A. Řekl mi, ať si to zjistím sám a pak mi zavěsil, aniž by mi řekl nashledanou. Já jsem si udělal takovou rešerši na internetu a zjistil jsem, že dřív se na ty alternátory dávala tady ta kostička a to je odrušovací kondenzátor. A součástí těch nových regulátorů už by měl být i ten odrušovací kondenzátor. Takže ve chvíli, kdy vy chcete připojit ten regulátor s těma dvěma drátama na ten původní alternátor, kde ještě ta kostička, tak si myslím, že je dobré tu kostičku odpojit, ať tam zbytečně nejsou dva ty kondenzátory za sebou. Nedělá to nějakou neplechu. A to očko vlastně připojit na místo toho kondenzátoru tady na kontakt B+. Altík máme namontovaný, tady se hlavně ujistěte, že je tam dobře umístěný ten řemen, že zapadá na všechny drážky a nejdřív, jak jsem ho tam dal, tak jsem měl přeskočil jednu drážku, to by mohlo dělat neplechu. A potom vzadu, ať je všechno dobře zapojené, jsou tam vlastně dva kontakty, je tam jeden ten Faston zelený a potom je tam ještě ten velký napájecí kabel červený přišroubovaný. No a to nejdůležitější, na začátku odpojte baterku. A pokud se mi povedlo všechno dobře smontovat, tak bychom tady na multimetru měli číst na baterce kolem 14 V, když auto nastartujeme. Tak to jdu vyzkoušet. Napětí na baterce se vám ustalo na nějakých 13,8 V, a když trošku přidáme otáčky na zvýšený volnoběh, tak se dostaneme na to dobíjecí napětí na těch 14 V. Takže já si myslím, že repase alternátoru dopadla úspěšně, nakonec to bylo trošku složitější, než jsem čekal, ale s výsledkem jsem moc spokojený, protože to dobíjí krásně to auto. A já vám děkuju za sledování a příště se vás těším u dalšího dílu s další výzvou, kdy budu měnit ty palivové trubky. Mír všem!